Dobrý den. Ahoj. Čau. Čau. Vítejte v mojí garáži. Je to moje hranatá garáž s hranatými auty a většinou sem nikoho moc nevodím. Nikdo neví úplně, kde ta garáž je, ale je poměrně veliká a je plná hranatostí a asi dneska můžeme popovídat o tom, jaký to je vlastnit staré hranaté vozy, protože tady jsou auta od roku 61 do přibližně konce 90. let. Předtím jsme tady měli novější auta, Bentley Arnage, které jsme spolu testovali. Ale... Tak len možno predtým sa dostaneme k tým autám, ty si spomenul, že to je tvoja tajná garáž. Ja som tu párkrát samozrejme bol. Skôr možno predtým, než sa k tým autám dostaneme, ako dlho ti trvalo toto nejak takto si urobiť takýto tvoj man cave. Každý niekde má nejaký ten svoj skrytú zašívareň, toto je tá tvoja. A asi to nebyla otázka 2 týdnů. Ne, já jich mám těch zašíváren víc. Tady tohle je teď aktuálně ta hlavní, ale já jsem mnohem větší. Tahle garáž má 400 metrů čtverečních a je velmi sofistikovaná. Nic moc se tady na těch autech nedělá, jsou tady spíš jako hotové exponáty. A samozřejmě takže to znamenalo dát dohromady ty auta. Ty auta jsem začal dávat dohromady v roce 2007 a 2024, takže od té doby jsem připravoval obsah té garáže a ta garáž tu mám x let a jenom tu garáž kompletně celou zateplit, tak je tady přes 600 metrů čtverečních zateplení, je tady ventilace vzduchu, je tady odvlhčovač vzduchu, stabilní teplota celý rok. Takže to jsou velmi drahé věci, které je potřeba mít kompletně k tomu, aby to auto bylo v dokonalých podmínkách a vejde se sem asi 16-20 aut, ale já je mám s velkými rozestupama, takže jich je tady kolem 10-12 většinou. A to jsou ty tvoje jako kdyby taky ty největší srdcovky. Tak, já jsem jich měl dřív opravdu hodně těch aut, jenomže myslím si, že majetek tíží a že se to nedá unést. Pokud by to byla nová auta, tak jich člověk může mít více, když to jsou staré auta, tak seš limitovaný tím, že se o ně musíš starat, že prochází nějakou renovací, že pořád na ně čekáš na díly několik let, takže na tak hlavně jak jsou to takéto anglické jednorožce. Takže v podstatě to je nějakých 16-17 let práce v jedné místnosti, ale nejde mít takovouhle garáž bez dílny, která má 13 metrů čtverečních, tam 350 metrový velký dílny, celkem jsem měl 8 zvedáků, tam mám teď aktuálně 3 zvedáky a taky si ji budu už zbavovat, protože vlastně nemám kvůli politice čas se věnovat dalším renovacím. A ale mohli by se s vámi ještě pozrieť předtím, určitě tam kompletně můžeme zajít, protože tu mám taky asi 15 let. A tam se vlastně ty auta připravují do té fáze, aby potom šli na nějaký kompletní detailing a odladění a potom stojí hotový tady. Takže to vypadá tak, že nejstarší auto, co jsem kupoval, nebo před nejdelší dobou, tak je tam, to tady zrovna není, tím zrovna jezdím. XRS, první vyrobený, v roce 2007 jsem ho koupil, 2010 jsem na něm začal dělat a letos se teprve dodělává do detailu jako poslední kusy věcí, jako jsou geometrie a tak dále. Takže vlastně jako opravdu extrémně dlouhodobá věc. Tohle já nevím, co auta, který jsem taky kupoval 2020, 2018, 2015. Tento Vantage máš 2018? Myslím, že 18 nebo 16, něco takového. Ne, Vantage mám 2010 jsem kupoval. Tento? Tohle Virage mám 2015 a 2010 mám Vantage prototyp. Přibližně, myslím, že... Má každou sedačku jinou, pokud ano, ten prototyp, ano. A Lagonda je vlastně poslední přírůstek. Poslední přírůstek je Lagonda 4, protože první jsem kupoval tu Lagondu v roce 2010 a tuhle jsem kupoval relativně nedávno, to je jako poslední přírůstek takový. A mám tady auta, který jsem kupoval v roce 2007, 8, 9, absolutně většinou jsem kupoval v roku 2010 až 15. Já musím povedať, že ten Virage vyzerá dost jakože tak hustě. To je můj oblíbenec. Vlastně tyhle dvě dá se říct, že jsou taky moje extrémně oblíbený, protože to je konec 80. let a já jsem se narodil 85, takže přirozeně ten design těch 80 je mi nejbližší a myslím si, že Virage, jakožto přirozená taková konkurence Ferrari Testarossa, tak je to taky britský pojetí toho
šílenýho superauta, který se vyráběly v 80kách. Je to první vyrobený kus, který byl vystavený v Harrods v Anglii a myslím si, že to je jako opravdu. Ta farba je krásná na tom. Ano, on to je British Racing Green, vzadu je Aston Martin Racing Green, je ten Vantage a tohle je Chichester Blue, to je taky nádherná. Číča. A ten má, ta Lagonda je první vyrobená ze 105 kusů. Je to vlastně prototyp, z kterého udělali zároveň první vyrobený kus. První majitel byl pan Monteverdi v Londýně, přesto si objednal evropskou verzi, normálně s levostranným řízením. A protože ta rodina je původem švýcarská, že jo, a tak dále. A potom jsem čekal, než se k tomu nějak dostanu, asi 10 let. Tady na obě tyhle, to jsem čekal 10 let, na ten Vantage jsem čekal 2 roky. Já jsem 10 let přemlouval majitele a čekal jsem, až se to objeví, až to pustí. Filip nie je šprinter, ale maratonec. Tak. No a takže... A Imperial? Imperial ten nevidieť na kamere, ale tu ešte... Imperial mám tak od roku 2012. 2012 a ten prošel 5letou rekonstrukcí karoserie, kuzelák a mechanika, hamrování pružin, tam jsou ještě listové pružiny, nedělíš a krásně stojí rovně. Jinak ty Ameriky všichni to mají lehlý, takže Imperial je taky miláček, ale zužiju sbírku a především chci říct, že fakt jako nákup auta není ta jediná investice, která je potřeba k tomu autu. Prostě to všechno okolo je ještě jakoby násobně víc peněz, násobně víc času, protože ten dobrý prostor stojí měsíčně obrovský náklady. Je potřeba opravdu udržovat stabilní vlhkost, to znamená 99% lidí, co má investiční automobily, tak je má ve špatném stavu, ve špatném prostředí. Protože nikdo skoro nemá vlhčovač vzduchu a nikdo nemá stabilní teplotu. A ono, když ty auta potom skladuješ 10-20 let, tak se to na nich projeví. Jazdíš s tými automi pravidelně? Každý to auto se musí pravidelně hýbat. To znamená, jednou za 2-3 měsíce se musí nastartovat, musí se krátce projet. Nebo se minimálně si musí hýbat na místě a... Prečo máš taký extrémní odpor k novým autám? Protože jsou velmi nekvalitně postavený a nejsou postavený ručníma metodama, klasickýma technologiemi, nemají tu dlouhou. Ale objektívne sú spoľahlivejšie. To není pravda. Tak keby ste mali teraz, neviem, Praha, Londýn, na... Každý to auto dojede Praha, Londýn, je to úplně v pohodě. To nejde, tam nejde o žádnou spolehlivost, tady máš 105 vyrobených aut, to jsou jednorožce, to jsou umělecký díla, to nemáš jako na neždění. Že to nejsou ale úplně že jako věci na nějaké jazdění pre teba. To jsou exponáty. To jsou prostě exponáty, ale musíš je udržovat ve funkčním stavu. Jsou to jako sochy v galerii, které ale mají zároveň technický... A máš niečo také ešte, že ti tu chýba? Máš pocit, že niečo tu chýba? Okrem EB 110 Bugatti? EB 110 by se mi moc líbila, stejně jako XC220, kterou má Richard a tady ty auta, ale popravdě tím, že mám ještě Camargue a že mám ještě tu dvojkovou Lagondu, tak určitě se pár aut najde, který bych chtěl, ale nechci prozrazovat, co to je za kusy, ale není jich moc, není jich opravdu moc. A tak nechceš prozrazovat, jaké to jsou kusy? Protože těch aut je velmi málo a já bohužel s mojí popularitou se velmi často stává, že si někdo koupí stejný auto, jako mám já, jenom protože ho mám já. A ten člověk vůbec neví, proč se ho koupil a je to velmi jako primitivní a většinou ty auta nedopadnou dobře a je mi těch aut líto, protože ty auta si zaslouží spíš jako někdo, kdo je má fakt vysněný a ví přesně, proč ty auta chce a ví přesně, proč chce ty daný sběratelský exponáty. Jednodušší je sbírat samozřejmě německý auta než anglický, protože máš větší dostupnost dílů, tak tam máme Porsche a tak dále. To jsou všechno auta, které normálně servisuješ. Neviem, či si videl teraz Talian nejaký, zabudol som meno. Pred týždňom, dvomi som to videl, nejaká talianská firma. Vieš, jak je napríklad Singer. Robia tie akože, neviem, co to ani, že resto model, tu reimagination, ako 911. A Talian jeden nejaký, možno, že niekto z vás bude vedieť. Tu zlato-bronzovou 928, co postavil. Sa mi zdá, ale to je teraz len. No, nedávno. Úplne brutálne minimalistický interiér a vraj on aj dizajnerský už predok skrátil a zadok predložil
pretože vravel, že jemu sa... Ale typek, keď rozprával, keď vidíš, myslím, že v Top Gear som videl video, nejaký krátke, tak akože jak hovoril, že šla z neho akože dobrá energia, že nebol to typek, ktorý bol nejaký ako taký, že vieš, nejaký taký, že chce to nejak upravovať podľa, má nejakú svoju crazy ideu, ale niekto hovoril, že to bolo také, že akože veľmi s citom všetko, že on vlastne vravel, že on pristupoval k tomu celému projektu, ako keby urobiť ďalší facelift, pokračovanie toho, že nemeniť, vytvárať nový model nejak podľa jeho ideí, ale ak by Porsche urobilo, pokračovalo v tom modeli, ako by to vyzeralo ďalej. Mně to přijde jako lámání historie, že prostě někdo se nesmíří s tím, že něco neexistuje a že v nějakých pohádkách a zničí originální auto. Je to velmi často nevzdělanost, neznalost těch daných modelů a neschopnost dát je do autentického stavu. Ale těba jako nemožnost jako uznání. Ten člověk prostě nepochopí, protože je slepej, tak nepochopí, že ten lak je dokonalý, absolutně nejúžasnější na světě. On ho musí prostě vytvořit ne v autentickém odstínu, ale vytvoří ho tak, jako jemu se to líbí víc, aby se nějak odlišoval. Ale to je skoro o tom, že zobrať originální motor. Řeší to, že počítá velikost zrna v té metalíze, jestli se nalakovala autentickým způsobem a podle dobových vzorků bere, aby složení té barvy a postup technologický té barvy byl ten dobový a aby i velikost toho zrna odpovídala. No dobré, jako ty původní receptury. A to normální člověk vůbec neví, ani to nezná, stejně jako to nezná tenhle týpek a proto dělá takové blbosti. Jako. No dobré, ale čo povieš na to napríklad, že vezmeš trafené nejakú 928 a oni prerobí na niečo takéto, že nejaký komp. Určite. A druhá vec, že všetko zachová originálne, že buď všetko je originálne, alebo na novo vyrobené diely. Myslím, že v prípade tej 928 bola, že cez 3000 dielov sú úplne nové. Motor je originál, ale má nové karbonové intéky, celé vnútro samozrejme prekopané, kované, všetko, vieš, že je to v podstate... To je absolutně opak mojí filozofie. Tady prostě strávíš roky tím, že se snažíš najít ten autentický recept, jak to auto bylo postavený v té továrně. A tobě k tomu často zbývá jenom pár nějakých... Čiže ty neuznáváš takéto... To je prostě jiná cesta. To je něco... Videl som, dnes asi mi na Instagrame vyskočilo aj Diablo, takéto, že niekto takto... Jo, dopracený Diablo, no ale je přijde lepší ho vrátit jakoby do autentického stavu. A vlastně bohužel Diabla teda skončili velmi často v rukou jako opravdu jako hlupáků, kteří jako vůbec nerespektovali jakoby tovární podobu toho auta. Ledkové světla na Diablo. No, prostě absolutně ty auta jsou jako šílený, že jo, prostě mají jiný kola, jiný všechno, prostě vždycky k tomu někdo přijde, úplně to doprasí. Přitom původní Diablo, tak jak je originální, je prostě to nejzajímavější, stejně jako Countach prostě byl hezký ten čistý. Ale chápeš, že někdo může mít jako jinou nějakou... To ale nevím, proč se o tom bavíme v téhle garáži. Tady to jako, tady prostě 10 let se snaží dostat nějaké auto do úplně autentického stavu a někdo, kdo to neumí a nerozumí tomu, tak prostě místo toho jako nechává projít úzdu svojí fantazii, přitom by ho pravděpodobně ani nepřijali na nějakou designovou školu vysokou, kde se ten design těch aut navrhuje. Takže je to trošku naivní, je to trošku směšný. Každý má svůj vkus, každému se líbí něco jiného. I tuning má na světě své místo, vůbec mi nevadí, ale tady se bavíme o restaurování aut. Tady se bavíme o autenticitě a o specifických kusech, které mají místo na zemi už jenom tím, že tohle je první vyrobený kus, tohle je první vyrobený kus, tamto je prototyp. Žijí o to historii a tradici. Absolutně, tak ty to musí zachovat. Jako kolik těch aut si viděl naživo, kdy čtyřkový chlagon, jako v autentickém stavu. S autentickou barvou, s autentickými koly. Dvakrát asi. Čtyřku? Já myslím, že tuto som videl raz. Čo? No to je jedno, oni jsou 4 tuto som videl raz presne v takej farbe iné na aute v Hollywoode. Myslím, že ne v Chichester Blue, ale prostě těch aut bylo vyrobeno 105 na celý svět. Ogare takisto je som videl vystavené. Tam je 3. Tohle je 4. generace. Ogara? Tohle je 4. generace. V čom sa odlišujú? Tam na tom obrázku to máš násklápěcí světla. Každý pan karoserii. Táto to bola určite. To je 6 oká. Táto to bola určite. Tuto som videl no, ale je prostě 105 pro celý svět. Testarost má 6,5 tisíce, takže je jasný, že rozumíš, nebo když máš to auta vyrobených v 1000 kusech, tak se dá pochopit, že nějaký nabouraný auto, nebo nějaký zničený auto, nebo něco takového, že potom skončí jako restomo. Je to absolutně pochopitelný, děje se to, je o to zájem, je to trh. A třeba když ty auta nejsou tak extrémně vzácně, když se nejedná o prototyp nebo první kus, tak tomu rozumím, že to někdo prostě udělá. Většinou ty lidi pak dozrojou, už to neopakují a třeba ty auta vrací do původního stavu.
Tady tyhle ty auta jsou první vyrobený kus ze 105. První vyrobený, který byl zároveň prototyp, je na oficiálních prospektech. Tohle auto je na oficiálních prospektech. Prototyp 12-válcový brojích postaveno 7. Všichni se rozebrali, se šrotovali a 5. jediný se zachoval. Z prvního se udělal závodák, 4. se vrátil, že ho zase znovu poskládali, ale autentický v původním stavu, netestovaný, ne, je jeden na světě. Takže představa, že bych ho nějak zprasil, no a kde sa v tebe akože vybudoval vzťah k tomuto práve, čo sa týka automobilizmu? No protože... Lebo každý má nějak to vnímá a očividně ty si extrémně víš presne tieto fakty, vieš, tá tradícia, história, to veci, že to je to, na čom ty si akože zakladáš, to je to tvoje, ten uhol pohľadu na autáko a že... Je to daný tím, že jako ty auta... Stalo sa v detstve niečo zásadné, ktoré ťa týmto smerom nasmeroval? Zrazil ťa vlak? Ne, naopak mě ne, ale myslím, že o mnoho ostatních lidí ano. A právě proto já mám rád tu autenticitu, protože jako vzít něco, čeho zbývá pár kusů na světě a zprasit to, je to, díky čemu tady už neexistují žádný auto. Teď jsem byl třeba v muzeu Maybach a prostě těch nejzajímavějších modelů tak třeba zbylo z 290 aut 6, protože prostě plno lidí spadlo pod vlak a už v té době prostě dělali dobové úpravy, za války řezali blatníky, pak je používali na polích a tak dále a prostě z několika set aut zbyde třeba jedna replika. Jo? První model Maybach, co byl úplně, tak zbyl kus šasí, pár motorů, pár chladičů a v podstatě to auto neexistuje. Takže pokud každý to auto zprasí a otiskne do něj svůj vkus, tak to dopadne tak, že potom jako ani v muzeích dneska ty auta nejsou autentický. Jo? Ani v muzeích ty auta, které jsou vystavené, tak nejsou autentický. První vyrobená Lagonda ze všech 4 sérií, první vyrobená ta hranatá dvojka skončila v Hongkongu a stal se z ní restomod. Přesně ten majitel by zasloužil prostě nafackovat, ale bohužel to tomu Číňanu jenom když udělat. Takže prostě nikdo neví přesně, jak vypadá autentická nejstarší dochovaná Lagonda, protože ten člověk ji úplně zprasil, dal do ní jiný budíky, neobtěžoval se tím budíky. Tam se dávaly analogové budíky. První kus byl použit jako na crash testy a tak dále. No prostě je to jenom hloupost. Ty lidi nečtou, neznají o těch autech žádnou hloubku, nejezdí do továren, nejezdí do muzeí, nemluví s pamětníkama, s konstruktérama, s designerama, takže neví, jak to auto vzniklo, za jakých podmínek a vlastně to auto oni mají jenom jako na to, aby s ním pravděpodobně někde třeba machrovali nebo tak a potom potřebujeme, aby to auto nějak vypadalo a aby bylo v nějak, jako aby se líbilo jejich vkusu, který je samozřejmě totálně zdegenerovaný dnešní dobou. Jenomže to auto vzniklo v nějaké době a pokud se bavíme o 80. 90. letech, ještě je velká šance ty auta najít úplně v autentickém stavu. Pokud se bavíme o 70. 60. letech, tak už některé modely aut vůbec nemáš možnost vidět, jak to auto ve skutečnosti vypadalo z té továrny. Já si myslím, že pokud tu továrnu miluješ, tu značku, Enzo Ferrari, já to chvíli opakuju, Enzo Ferrari říkal, že miloval Alfa Romeo jako svou maminku, to je prostě jako ta značka, ta automobilka, ta fabrika, ten kus toho průmyslu, pro který ty žiješ, tak pro mnoho lidí to je prostě nepostradatelná část jejich života a pokud prostě tu továrnu pro nás následuješ celý život, pracuješ s ní, znáš ty lidi, znáš ty životní příběhy, víš, kdo byl William Towns, který dal design toho auta, znáš jeho životní příběh, tak si nedovolíš po takovém člověku nebo po těch klucích, co navrhovali Viráž, který chodili na výtvarnou akademii, Královskou akademii umění, který potom designovali Viráž, tak si nedovolíš po nich jako si říct, jako já jsem ten frajer, který ví, že to má vypadat líp, dá tomu jako jiný kola, jinou barvu, dát na to nějaký kit, který si sám navrhneš. To je prostě jenom absolutní neúcta k práci někoho, kdo tu práci odvedl evidentně na takový úrovni, že se stal designerem Aston Martinu. A pokud někdo je tak nafoukaný, že si myslí, že je lepší než on, tak... Ale nemôže tam byť nejaký taký evolučný skok, treba v tej dobe určitě lidem hodně degradují mozky. Aut, aké sú kolesa na tom? 17? Určitě lidem degradují mozky a já si myslím, že někoho napadne, že prostě je dobrý tam dát 20, protože se tam vejdou. Ale dnešní športová majú väčšie kolesa. Ale to auto má nápravy, pružiny, tlumiče, stabilizátory, konstrukci toho zkrátka všechno má přizpůsobeno tím, že jsou na tom autě 16, 17.
a tak dále. A preto keď vymeníš kolo, musíš robiť aj tie ďalšie opravy. Ano. Určitě to udělají třeba na SLU, ale ne na tohle, prosím. Tady tohle to má jako velmi, velmi nedostižný třeba i tlumiče, stavitelný klony dobový, vyrobený přímo pro Aston Martin Virage. Kelevej upravoval hlavy pro Aston Martin, takže udělali takový osmiválec, který je podobný tomu Lagondímu, ale má velmi ostrý vačky, ostrý hlavy. Kelevej, no. Takže Virage, když nastartuješ, tak je to opravdu zážitek, jízda s Virážem je zážitek. A právě ten pocit, když to autě jedeš, tak chceš mít jako v těch 80. na konci 80. let, na začátku 90. let, když nám Prince Charles měl tohleto auto, tak chceš vědět, jak to auto jezdilo v té době. Proto si ho kupuješ, ty se vlastně tím, že si do toho auta sedneš, tak se vrátíš tady do konce 80. let prostě a můžeš zažít to, co jsi zažil v té době. Pokud to zprasíš, tak to nezažiješ. Tak akorát zničíš něco, co už nikdy za tebe nikdo nevrátí, protože i ty tlumiče jsou něco, na co můžeš čekat klidně rok a půl, když objednáš. I pneumatiky. Tady ty všechny auta mají dobový avony. Na těch avonech to testovali doboví jezdci, kteří byli testovací jezdci Aston Martinu. A tyto auto naladili a strávili tisíce a tisíce hodin laděním těch prototypů tak, aby to auto fungovalo na těch pneumatikách, na těch pružinách, na těch tlumičích. A pokud to všechno dáš do autentického nového stavu a povede se ti ty díly získat, tak to má teprve hodnotu. Představa, že to nahradíš nějakým jiným podvozkem, to se můžeme bavit o nějakém potom okruhovém ježdění, můžeme se bavit o tom, že si postavíš E36 na Sosnovou místo originální, ale to je trošku jiný případ, to není tahle garáž, jo? To je prostě... A prečo potom, teda, aby som tu otázku rozvinul, že prečo ty anglické auta? Protože se tomu věnuje málo kdo, protože to je asi nejtěžší cesta. Italský jsou nejkrásnější, jsou velmi populární, jsou velmi drahý, ale mají mnoho společného s těma britskými, kterými často připadají technologicky komplikovanější, samozřejmě proto taky nemají dobrou pověst, co se týče spolehlivosti, ale tak ten konzervativní přístup k té konstrukci a řidičský jízdní vlastnosti těch anglických aut za mě jsou nejlepší. Ne nejlepší, nechci říkat nejlepší. Já miluji i italský auta, i francouzský auta, i německý auta. Miluji starý Citroeny, miluji starý BMW, na tom jsem vyrostl, miluji Mercedesy, miluji Jaguary, samozřejmě miluji Aston Martin, miluji všechny tyhle ty značky, které byly nějakým milníkem v té době, ale ty Angličani měli velkou odvahu, že dělali konstrukce, které jsou neúplně konvenční. To znamená, když auto vidíš ze spoda, tak ty auta byly velmi komplikované a ty jízdní vlastnosti, když se podíváš na Jaguar z 60. 70. let, tak je to vlastně, že BMW to dohnal až o 10-20 let později, jo? Nebo respektive se tím velmi inspiroval. Takže Britové něco vymysleli, Italové to postavili víc hystericky a víc efektivně na oko a Němci to postavili potom mnohem spolehlivěji a asi použitelněji. Nicméně mnoho těch konstruktorských nápadů jako vzešlo z Anglie. Jaguar měl v 57. první kotoučové brzdy na kolech a tak dále. Víš, že všechny tady tyhle ty inovace, nezávislé nápravy, Jaguar jakou má nápravu s brzdama u diferenciálu, což mají mimochodem i starý Lagondy a některé další auta, tak to auto potom má nízkou neodpruženou hmotnost a my jsme se po cestě sem bavili, jak je fascinující, když řídíš Range Rovera, jak tě to baví, jak ti to přijde vlastně i zábavnější, než třeba řídit SLO nebo než řídit jiný SUV. A to je přesně to, co ta Lagonda, normálně to řídíš dvouma prsty na mokru, takovým jakoby slajdu, polodrift, je to tak dokonale vyvážený, ty jízdní vlastnosti i ten Virage mají extrémně přesný řízení, že fakt jenom pocitem změníš jakoby směr toho auta. Když vyjíždíš z zatáčky a máš to v přetáčeném směru, tak v podstatě to, jak se to auto řídí plynem, volantem a vším, tak je to ukázka konstruktérství. A mají to jak Aston Martiny, tak Jaguary, tak ale i Rolls-Royce. Prostě starý Rolls-Royce, i přesto, že to je těžká kovadlina, která jako vyloženě jede jenom komfortně, tak ale jako pocit z toho řízení je absolutně nezaměnitelný a v každém tom autě, kdybych jako zavřel oči a všechno a prostě tak bych jenom tím pocitem, jak se to auto pohybuje, tak bych věděl, v jakém autě jedu. Proto mi přijde absolutně nepřijatelné na něm dělat nějaké jako úpravy, protože mě zajímá, jak to auto bylo v té době. Na závodní úpravy mi přijdou lepší závodní auta. A na sportovní úpravy sportovní auta a tohle to jsou klasické auta. Takže a v jednom z komentov nedávno niekde písal, že niečo, že čo ty a japonské auta.
Já zbožňuju kulturu japonských aut a paradoxně taky vím, že plno japonských aut je postavených, takže okopírovali. Takhle oni vznikli, že? Ale oni vznikli, japonský průmysl vzniknul tak, že oni jezdili do Javy se dívat, jak vypadá motorka, no, a o pár let později my už jsme žádný motorky pomalu nevyráběli, oni vyráběli nejlepší motorky na světě. No. To vzniklo z auty, já jsem třeba v Japonsku dohledal první vyrobenou Toyota 2000 GT, kdysi dávno, absolutně fenomenální auto. Píšu o tom, myslím, i v knize Hranatá legenda, kterou si okamžitě všichni objednejte na www.philiptrade.cz, protože to je vlastně i to, kde vysvětluju, jak k těm autům přistupuji, proč se nedívám takhle. Baví mě auta, který nemůžu kdekoliv vidět. Když přijdeš na jakoukoliv akci japonských aut, tak tam... Jako, má to něco do sebe, ale není to, že bych byl absolutní fanoušek toho. Mám rád vankely, mám rád Mazdy, mám rád všechno, ale... A teraz sa zastavíme pri tých vankeloch na sekundu. Lebo ty máš rád auta, máš rád zvláštne veci. Mně by přišlo lepší NSU, původní německé auto s vankelovým rotačním motorem, z kterého to všechno vychází. A čo si rozmýšleš o vankle jako samotnom, jako motore, to má zaujíma? Mně přijde, že to je prostě koncepce, která se nechytla se právem. Prostě. Jako spotřeba oleje, nepoužitelnost generálek je spotřeba, prostě není to byla 787 B Mazda. Není to... Lehman pretekala, potočilo. Ano, ale prostě na závodní použití nebo jako zajímavost. Mimochodem, my máme v rodině jednoho vankla. Jako já to jako uznávám, že to existuje a baví mě ty lidi, co to drží při životě, ale i když teď jezdím se dívat tady na nějaký naše tady drifterský závody u nás v Česku, tak tam kluci stejně si nakonec dají nějaký normální motor, myslím. Tak ono, ta životnost je tam taká. No. Takže určitě jako mít to v autentickém stavu, tak existoval Chrysler Turbine, který měl prostě měl turbínový motor, že jo. Tak jsou věci, které jako existují a jsou zajímavé a je úžasný, když to někdo má. Když to někdo má funkční, tak to uznávám, ale mě právě na japonských autech baví ta spolehlivost a to je zrovna to, co Vankel neměl, takže a prečo myslíš, že Mazda sa snažila tak dlouho prostě to držet při životě? Já si myslím, že Japonci jsou jediní, kteří věřili tomu, že to vyrobí spolehlivě. A ani jim se to úplně nepovedlo. A tak i japonská auta, která jsou vlastně úplně spolehlivá, tak nemají karoserie, že jo? Jako prostě ty karoserie hnijou. Prostě nemají dobrý plechy, protože Japonsko má problém s produkcí oceli. Takže velmi často máš recyklovaný, někde rozstavený nějaký pračky, myčky, mikrovlnky a z toho vyrábíš Mazdy. A? No, mají prostě problém s ocelí. V Japonsku je drahá ocel, nedostupná, takže je nekvalitní poměrně. Já mám pocit, že ty výrobní postupy u těch karoserií se úplně nedaří. Ale já třeba miluju, jak jsem v Japonsku, tak vždycky mám tradici, vždycky jezdím do Century ve 12. A teraz, keď sa bavíme už o tých japonských veciach, mám ďalšiu takú otázku. To ma napadla, zvedavý, že kam sa to uvedie. Nová, predpovedám, že originálnu NSX Hondu máš docela rád, akože celkom pozitívny vzťah. No, jak som cena, som podiel na vývoj a tak ďalej. Všechny Hondy a S2000 naše oblíbené auto, že jo, všechno o tom jsme se bavili moc krát. Motorka na 4 kolesách. To jsou všechno auta, které zbožňujeme. No ale, aby sme sa nezasekli, nová NSX. Vůbec auto, ktoré nejak tak anonymne úplne stále, myslím, že je vo výrobe v predaji, ale nejak ako keby v Amerike som ich možno videl za celých 11 rokov, možno 10 aut, že extrémne niečo veľmi zriedkavé a zvláštne, ako keby nikdy som v nej nešiel. Názor tvoj na nevím, přijel jsi ty hybridné NSX? Nejel jsem v ní a bohužel mi to auto úplně minulo a nic moc ani nevím. Je to přesně nepovedený pokus o reinkarnaci. Mně přijdou právě zajímavý ty 80 90 auta, když se ty japonské... Například vidíš, na GTR-ku se jim to podarilo. V roku 2024 a už 2 roky hovoria, že už skončili s výrobou, stále to nejak držia pri životí, za chvíľu to bude už 20 rokov. Ako už má prísť nový model, kto vie kedy, jak bude vyzerať. A čo tam bolo ešte? Bola RX-7, tak tiež vlastne nemá žiadnu reinkarnáciu Mazda. Supra,
Tá nová Supra je v podstate dosť odlišné auto než tá pôvodná Supra. Je rakouský auto. No. Prostě to, už to není tak japonský, jak to bylo. A čo si myslíš, že o tom, čo Mě baví ta éra těch japonských aut, které začaly vypadat samostatně a přestaly kopírovat ty ostatní auta. A to bolo? No, tak 80. 90. leta přijde. Takže to jsou velmi specifické auta. Ale baví mě ty luxusní věci. Mě baví jako luxusní Nissany, luxusní Mazdy. 929, když se na to podíváš na palubní desku. Ale na 929 Mazda to byla prostě zabudol na to, velmi hranatá věc, jako s úžasným interiérem. A vůbec jako možná plno lidí má podobnou uchylku. Já miluju prostě hippie, že jo, japonský hippie z 80. 90. Mitsubishi Starion? Různý. Velmi hranatý auto? Různý hranatý věci, no. 300 ZX Nissan jsem měl velmi rád. A samozřejmě mi se líbila ta éra, kdy oni Japonci se snažili dobývat Le Mans, jo. Už s Mazdou, nebo s... Však tam byla ta 787B. Tak samozřejmě to jsou věci, které máme rádi, jako, ale byla jiná doba. No. Dneska teda většina těch značek dopadla na i vlastní emisní předpisy. Myslím si, že zrovna Mitsubishi podvádělo v emisních předpisech, takže zase ty nařízení tak můžou za to, že vlastně Mitsubishi úplně už dneska nevím, co vyrábí, jako vlastně mě to ani nezajímá. A plno těch značek, které jsme milovali kvůli těm jejich legendárním modelům, tak vlastně zanikly nějakou svojí hloupostí. No. A je to i to, že prostě Japonci nedokážou tvořit úspěšně ty celky, ale jednotlivý věc. Ty mu řekneš, vytvoř tady kus nejlepší palubky na světě toho, ale ten jeden člověk, který to potom má celý dát dohromady, tak i díky hierarchii v Japonsku, že vlastně podřízený nedokáže nadřízenýmu říct, že dělá něco špatně, nebo že má nějaký zlepšovací návrh, protože má ke svému nadřízenému takovou úctu, že si to prostě nedovolí říct, tak tady tyhle ty postupy a ty společenské postavení v Japonsku můžou za to, že ty auta třeba mají velmi kvalitní nějaké jednotlivé prvky, ale jako celek ty auta nepůsobí dobře a nefungují dobře. Takže ne všechny japonské auta a pokud ty auta už třeba jezdí dokonale, tak třeba vypadají hnusně. Takže nemají úplně ten cit pro to udělat konzistentně auto jako celek. To jsem vždycky vnímal na japonských autech. Ale samozřejmě mají výjimky potvrzující pravidla. No, tak to je napríklad tá NSX, čo teraz sa o nej bavíme, že keď som to auto videl na živo, to si myslím, že jeden z tých dôvodov, prečo to auto úplne nezožalo nič, že určite bude jazdiť skvelé, o tom nepochybujem, ale keď sa pozrieš dnu, tak ten interiér vyzerá jak Honda Accord. Úplne proste máš Honda, veľký volant s veľkým logom Honda. Presne tie plastové, proste tá kvalita interiéru, aj vizuálne, aj materiálu, aj všetko, to je Honda Civic, Honda Accord. Ale sú za auto 300 000. A to je to, čo si teraz vraval, že oni ako keby... Ten celek, víš, každý z nich funguje dokonale, ale celkově jako tým mají problém, tím níže postavení zaměstnanci mají prostě problém dávat zlepšovací návrhy. Nebo kritizovat třeba práci svého nadřízeného. A to je v japonské kultuře typický a myslím si, že to může za to, že ty celky prostě nejsou úplně dokonalé. Že ti lidi si jakoby mají příliš silnou hierarchii a nejsou si tak moc rovní, že by dokázali jako pracovat víc týmově. Ale aj napriek tomu dokážu dať dokopy tak napríklad Evo nejaké Mitsubishi, to sú proste tak jedinečne skvelé auta. 789 Evo, proste to keď máš na dobrom podvozku, tá ľahkosť riadenia a to, jak to vie sa po ceste hýbať, to je... Ale vždycky do toho musí zasáhnout i vnější vlivy prostě, no. Jak to myslíš? No, třeba britští konstruktéři, v tomhle případě filipínský závodníci, který hodně spolupracovali s továrnou a pokud do dotační úpravy, že jakoby ten konečný produkt, oni měli problém a měli problém v něm pokračovat, že udělat nástupce Imprezy a udělat nástupce Eva, tak aby se do dnešní doby vyráběly a někdo potom to užil, to jsou prostě všechno věci, které se nepovedly. Že vlastně zanikly takovýhle ikony a je to prostě daný tím, že nevím, asi lidi mají jiný vkus nebo chtějí příliš prémiové věci a tyhle věci byly spíš nie je to tím, že oni nežijú v minulosti tak, jak ty? Já nežiju v minulosti tak, jak já naopak právě uznávám, když někdo dokáže vytvořit něco nového a to
zasazuju do té doby. To znamená, Dobre. nechci tady tyhle ty auta se snažit předělávat, aby byly odpovídající dnešní době, ale uznávám, že vznikly ve své době a proto pokud bych cokoliv s nimi dělal, tak jedině to povie. Tak nové auto. Z nových aut? Povedz nám 3 auta, ktoré z nových aut, ktoré ty fakt, že uznávaš a Jedno povedal sme by si úplne jednohlasovo, že takto to urobili správne. Na ešte jednu vec. Lexus. Testovali jsme spolu. LC 500? Jasně. Tam je pár chyb, určitě. Asi bych zpětně vzal spíš otevřenou verzi, ale to si myslím, že je japonský. To je opravdu jako... A nemyslím Japoncov iba, ale tak celkovo všetky nové auta. Ale já bych právě, že tam zůstal atmosférický motor, ručně stavěná převodovka 10 stupňů. Víš, jako tam zůstaly všechny ty věci, které mně přijdou, že takhle se má stavět auto. Že to odpovídá té továrně, odpovídá to tomu image, odpovídá to kvalita, všechno. Ani tam není přemrštěná cena, to si myslím, že je v pořádku. Z nových aut. Líbí se mi Mutanti, líbí se mi jako hodně nových aut, nebo pár nových aut. E92 M3. Ben Collins povedal, že to je jeho najobľúbenejšie. Dobre, takto. Prečo si myslíš, že Ben Collins povedal, že je E92? Já myslím, že zrovna Ben by měl říct, že Praga Bohema je jeho nejobľúbenejší auto. Ale on povedal BMW, myslím, M-kole. Já bych řekl, že určitě Praga Bohema, že Ben testuje pro... Ale nie že najlepšie auto, ale z BMW M-kový najobľúbenejší M3 je 92. Ale já tomu rozumím, tak má to prostě... On se na to dívá okruhově. On se na to dívá jako kompromis, super okreska, okruh a tak dále. Ale já vzhledem tomu, že žiju v Praze a že auto chci i na používání, tak bych asi uvažoval jinak. Mně prostě by přišli. Já jsem hlavně především, já mám ten problém, že já jsem celý život víc miloval M5 než M2. Já prostě okruhový auto vidím formuly a prostě to mi nikdo nevysvětlí, že prostě okruhový auto má mít jako 1,5 tuny nebo přes tunu, prostě okruhový auto pro mě je formule, která má 400-500 kg. Takže já chci, aby to auto bylo, aby se do něj vešel a abych z něho měl dokonalý pocit. A myslím si, že nejlepší M-ko, když nebudu říkat M1 stará, tak třeba E28, M5, to si myslím, že je jako ultimativní auto. Jí má kolem 1450 kg. Velmi výkonný motor. E34, 3.8, 6 kvalit je dokonalá, anebo naopak úplně raná E34. E39 facelift. Taky úžasný auto, ale spíš cestovní, samozřejmě. Ty zase miluješ určitě víc 60 a potom už tam máme problém, že tam máme ty hořící Včka. No. Takže já jsem zase, ale když jsme testovali tu CS, tak to se mi třeba líbilo extra moc. A skončili jsme pri M5 a máme tu 2,5 tonovú novú. Včerom pred 3 dňami bol kombík predstavený. M5 2470 kg. Kombík 2550. Nádhera. To je Green Deal v praxi, no. 2550. Ochlazuje planetu, to nechápeš. Ochlazuje planetu tím, že má přes 2,5 tuny a má v sobě baterky. No. Je to odporný hnus a je mi z toho špatně. A když jsem viděl siluetu, si unikla nějaká fotka, která byla jako špionážní, tak jsem si říkal, tyjo, na podzim budu muset jezdit pořád přes Evropu 1000 km tam zpátky, objednám si novou M5. Bude hranatá jak nová sedmice, to se mi líbí. Bude mít motor, na rozdíl od nový sedmice, protože si nemůžu koupit novou sedmici, protože to má prostě podmotor pouze. Nebo nějaký hybrid odporný, nebo elektriku. Já mám ono má 2,5 tuny ta věc. No. Takže koupit a rozřezat okamžitě. Vypuchat z toho ty baterky a jsme 100 tuny možná. Normálně to rozřezat. Uděláme si nějakou tuningovou, já bych udělal tuningovou firmu na tohleto. Že normálně jako opravdu reálně kupoval od BMW na ty auta a do těch sedmiček bych dal na 8 a 12 válce. A nebo bych z toho hybridu vyškubával tu elektriku a to bych pak mlátil ty konstruktory, inženýry a ty politiky, co nastavili Green Deal. A 2,5 tuny je veľa. A z 2,5 tuny prostě, abych dal challenge, že prostě jako pokud někdo bude mít M5, která má na 2 tuny, tak ten člověk musí okamžitě, já nevím, někdo by mu měl něco udělat v bolesti. Víš, prostě, abych to lidi fakt trestal fyzicky. No dobre, tak sa... Kdo tohle podporuje, je prostě imbecil. Tak sa skúsme... Prečo si myslíš, že
Predošla posledná M5, M5 CF, bola skvelé auto. A treba aj G-čkové M3, M4 sú fakt, že skvelé, ale keď sa pozrieš na to z pohľadu moderné BMW, stále majú niekde medzi 1700-1800 kg. Ale my jsme se bavili o těch starších generacích a tam si měl dvouspojky. Teď zase mají klasický automaty, převodovky. Ja viem, ale že ako sme sa dostali k novej M5, ktorá má cez 2,5 tony. Jak to mohlo prejsť niekde? Vieš, E60 M5 bez obmedzovača pred 20 rokmi, skoro 2004, myslím, že sú prvé M5 vyšli, 2004-5, išli 330 bez obmedzovača. Táto nová, ja neviem, má maximálku 305, pravdepodobne je tam možno nejaký limiter. Horšie zrýchlenie než predošla, horšia výkonová hmotnosť než predošla. A v zatáčce vypadá jak hrnec horký vody. Jako, mě je z toho fakt zlé a nechci mluvit o politice, můžu za to jenom politika. Zvuk žádný. Můžu za to bohužel jenom Green Deal, no. Můžu za to zelená politika EU. Dobre, ale rozumieš, ale niekto to auto vyvíjal a že niekto tam nebol, kto si povedal, ale OK, môžeme tento nový model navýšiť tú hmotnosť, ja neviem, 300 kg. No to takhle nejde, oni by nemohli to auto homologovat. 600-700 kg od minulého modelu. Oni by to auto nemohli homologovat, pokud by nemělo ty baterky. Nemohli by ho homologovat, pokud by nemělo tu bezpečnostní výbavu, co má. Nemohli by ho homologovat, pokud by nemělo světla, úhly, všechny ty věci v těch daných věcech, které prostě dneska jsou v předpisech. Tedy vlastně dostaneš nějakou platformu, do které to auto se musí vejít. To znamená, že všechny auta jsou si podobní, všechny auta jsou obrovský. A ještě no ale to není pravda, lebo nie sú zákonní nevravia, že nová M5 musela byť hybrid. Ale ta automobilka platí nějaký průměr za to, když má hybrid nebo nemá hybrid, nebo vyrábí elektrické auto. A platí emisní pokuty, anebo neplatí emisní povolení. Buď platíš, neplatíš, a dokonce za prodaný elektromobil, tak se to vůči daňovému systému, vůči státu, vůči těm emisním povolenkám počítá, jako že si dvě auta nevyrobil. Takže ty musíš furt se vejít do nějakého limitu a mít nějaký průměr produkce CO2 a máš na to takový speciální nějaké tabulky a bohužel ty výrobci jsou nuceni se podle toho chovat. Je to důvod, proč vlastně automobilky, které třeba nechtějí vyrábět elektromobily, tak je musí vyrábět, aby měli ten průměr těch emisí. Mimochodem proto vzniknul Aston Martin Signet, kdysi, si pamatuješ, malý Aston Martin, což byla Toyota Yaris, luxusně vypadající Toyota Yaris. Aston Martin Signet, vy to určitě znáte, byl si Yaris s Alcantarou, který se jmenoval Aston Martin. Ano. Tak to přesně je důvod, proč vznikla M5. To je přesně důvod, proč vyrábí BMW elektromobily, když jsou to prostě čínský šmejdy. Vyrábí to proto, protože ta automobilka musí mít nějaký průměr CO2 a tam jsou různý přepočty, jak se to CO2 přepočítává. A podle toho dostávají nebo nedostávají dotace, platí nebo neplatí daně, platí nebo neplatí emisní povolení. Vôbec sa mi to nepozdáva. Pokračuj. Je to velmi smutné téma. Takže to je důvod, proč se za mě musel stát politik, protože to jsou věci, které se musí změnit. No jak to vidíš? Myslíš, že sa to nejakým spôsobom zmení? Je to, jako jsme na velmi špatné cestě a především je vidíš, že tomu fakt skoro nikdo nerozumí, nikdo tomu skoro nevěří. Teraz, keď si v tom Europarlamente, do akej miery, ja neviem, nebol som tu, koľko, mesiac? Aha, mesiac. Ma to zaujíma tým, že ja napríklad žijem v Amerike. Je nejaký cíti vplyv, ten americký z Washingtonu, tuto na Brusel. Napríklad Trump veľmi kritizuje to, nebudeme teraz riešiť ten konflikt na Ukrajine, akože prečo, čo a jak, ale napríklad on tvrdí jednu vec, že Amerika a Európska únia sú členmi NATO. Konflikt na Ukrajine vznikol a ja neviem, Amerika tam poslala, ja neviem, 300 miliard a Európska únia iba 70, aj keď populáciou celá únia je v podstate ekvivalent Ameriky. Väčší. A hlavne pre Európu by to mal byť o mnoho väčší
problém aj záujem, lebo sa to deje tu než pre Ameriku, ale Amerika tu poslala 5-krát toľko peňazí. Samozrejme, je to korupcia brutálna, lebo v Washingtonu to bol jeden veľký tunel, ale proste ty máš pocit, že je to nejak takto... Jakoby ta argumentace tam je, ale já si rozhodně myslím, že Evropská unie by neměla být jako vojenským paktem a neměla by konkurovat NATO. To jsou teď nový síly, které se snaží v Evropě ti progresivističní liberálové se jakoby zbavovat nenápadně vlivu NATO a samozřejmě NATO chce, aby jsme co nejvíc peněz dávali do zbrojení. My máme dávat 2% HDP, dáváme asi necelý 1,5. Česká republika i v Evropské unii průměr je třeba 1,5 a máme závazek 2%. Američani dávají, já nevím, 3,8, 4. A jenom Řekové dávají hodně z Evropské unie a mimo Evropskou unii tak třeba Turecko dává hodně. Ale ty to dávají tak spíš kvůli sobě jako navzájem. Takže je to jako komplikovaná situace. Americký vliv je samozřejmě cítit všude, ale Evropská unie bohužel se připadá taková jako bohorovná a chce být jakoby vzorem právě v Green Dealu a ve všem, i pro Američany a pro Číňany a pro všechny. A chce tady vytvořit jako zelený skanzen, z toho mají pocit, že když my tady schudneme, zničíme si průmysl, uděláme ze sebe zelený idioty, takže všichni si řeknou, že to je skvělý, my to uděláme stejně. No a mezi tím nás samozřejmě pohltí čínský kapitál, částečně americký kapitál. Ale je to niekde platená agenda, lebo sú ľudia fakt, že tam sú zvolení poslanci, ktorí zobudzajú a zaspávajú s tým, že oni si to fakt myslia, že žijú v takej nejakej realite, že keď sa tu všetci budeme na bicykloch voziť, tak vtedy budú oni šťastní. Oni jsou tam oportunisti, kteří to dělají, protože to je pro ně výhodné a protože nějaké lobbystické skupiny do toho nějak velmi výhodně, efektivně tlačí. Pak jsou to oportunisti, kteří prostě nechtějí se vzepřít tomu mainstreamu, protože ono, když proti tomu jdeš, tak proti tobě jdou média, píšou o tobě nesmysly, šíří o tobě dezinformace, ti, kteří bojují proti dezinformacím a tak dále. A potom je tam ta část těch pomílených, pomatených opravdu progresivistických liberálů ze Španělska, z Francie, většinou třeba mladý holky, normálně jako europoslankyně, kteří fakt věří tomu, že největší problém na světě je, nevím, že prostě 5., 10. a 20. pohlaví má špatný práva a LGBTQ a něco komunity, prostě, že mají velký problémy a že se o ně nestaráme a práva žen, že jsou v Evropské unii největší problém, přitom vůbec neví, že jsou problém jako v mnoha jiných jako zemích. A vlastně mají pocit, že my máme spasit svět a že my, když v Evropské unii vydáme nějakou rezoluci, tak druhý den v Pekingu a v Moskvě a ve Washingtonu každý si jako tu rezoluci přečte a bude se řídit Evropskou unii. Je taková určitá bohorovnost a oni jsou odtrženi od reality a nemají ani žádný technický povědomí a žijou v takovém luxusu a komfortu celý život tady tihleti levicoví hyperliberální politici, no pseudoliberální politici, že oni nikdy nemuseli ani pracovat a žijou v těch elitách. Takže oni neví, jak vznikají hodnoty a oni neví, jak vzniknul ten elektrický Mercedes, který mě ten šofér přivezl z toho 5hvězdičkového hotelu do té práce. Takže mají pocit, že nevědí, jak vzniká elektrika, nevědí, jak vznikají peníze a mají pocit, že to můžou jenom rozhodovat bohorovně o tom, jako kde, kam se to jako přesune a že oni sami vědí líp, co mají dělat s naší budoucností, s naší bezpečností, s naší energetikou, s naším průmyslem a že já tobě vezmu tvoje peníze, ale já sám vím líp, než ty, co s ním mám dělat. A takhle se chovají. A je to úplně nekompetentní. Myslím si, že i Američani musí si ťukat na hlavu, co se v Evropě děje. Nehledě na to, že nejsme logicky nejsme pro ně jako spolehlivým partnerem, když neplníme své závazky. Zároveň ale Američani a jejich vlivové skupiny taky se chovají velmi zajímavě a taky víme i konflikt na Ukrajině, že dlouhodobě je to spíš zástupný konflikt Spojených států s Ruskem a že prostě export zbrojní lobby a tak dále, tak pro všechny je to jako extrémně výhodný ten konflikt, takže přesně vidíš, jak akcie všech zbrojářských firm a všeho, jak to prostě, jak to bohatne, jak to funguje, takže jako je pochopitelný, že ne všichni v Evropě chtějí se k tomu jako připojovat. Na druhou stranu, my jsme asi tak nějak doufali, že vyhraje Donald Trump a teď vidíme, že měli dokonale připravenou strategii k tomu, že ta Kamala Harris to asi dá, protože on může volit teď 10-15 milionů emigrantů v Americe, může volit, oni by měli ID. Nedá, veď ona, jej akože štatistiky sú strašne slabé. Teraz napríklad som o tom teraz pozeral video,
o štatistikách, aké vychádzajú, hej? A hovorili, že jak oni manipulujú s tými štatistikami v prospech Kamaly. A ukazovali mesiaci po mesiaci, treba je tam jedno video, PBD podcast, a ukazovali, že vlastne keď sú tie štatistiky v prospech Kamaly, tak médiá sa toho chytia a tlačia. Jasne. Lebo tie štatistiky sa robia každý týždeň, máš jednotlivé spoločnosti alebo zdroje, neviem, firmy alebo neviem, organizácie, ktoré to robia. A ak zasú v prospech, tak čo sa deje, že médiá to nereportujú. A normálne vidíš takto, že tu tento týždeň, ja neviem, 1000 reportov, 1000 a tu zrazu ide len 200 tento týždeň. Lebo v tento týždeň jej to pokleslo, tak vlastne oni to nereportujú a reportujú len tie, ktoré takže ono to na oko vyzerá, že stále ona si udržuje, nejak sa približuje k Trumpovi, ale realita je úplne iná. Hej. To je jedna z takých malých len ako... Já jsem dostal strach, že to je velmi dobře připravený a že mají Podri sa, na to, aby to bylo... No napríklad začneme tam, atentát. Ten mu velmi pomohl, podle mě. Počkaj, pomohol. Ja sa teraz bavím celkovo o tom, ja som sa včera chvíľu s Richardom o tom bavil a on veľa o tom nevedel. Jak to tu akože, ty si bol kde vtedy, keď sa to stalo? Ale já se ani nevybavím, kde se to stalo, ale přijde mi fascinující, jak on hýbnul tou hlavou, protože se díval na statistiky o migraci. Jo. To byl osud, to bylo neuvěřitelný. No prostě on sa pohol, tá gonka mala trafiť. To byl zázrak, to byl fakt jako zázrak a já si myslím, že jestli ty volby opravdu vyhraje, i přes to všechno, co se proti němu teď chystá a děje, tak možná díky tomuhle tomu. Ale já se prostě strašně bojím, že to nedá. No. Tak jako Elon Musk ho oficiálne teraz už podporil a podporuje. To je úžasný, ale... Všelijakí tí mladí influenceri mu robia kampaň, akože sa ho chytili. Jenomže pak máš takovou, Kamalu nikto nemal ráda, nikto nechcel. Ta populární nějaká zpěvačka, tak ta zase podporuje tu, víš, jako že nějaký George Clooney, že zase tady český média máš plný toho, jak George Clooney podporuje tam je realita iná v Amerike. Kamala je veľmi zle na tom. Mimochodem jako ona ve své pozici byla úplně neviditelná. To byla nejhorší, nejtragičtější. No ona bola viditeľná v tom, že nič dobre neurobila. Najhorší. Ona byla víc levicová než Biden. Ona byla víc progresivní. No ona je ten extrémně radikál. Ona je opravdu radikál. No len vlastne... to, že historicky, ty sa musíš povedať, to ona je. Ona to bola iba, nechcem tu nadávať, ale ona sa tak dostala do nejakej popularity, že to bola iba party girl, nejaké dievča na party, čo si niekto priviedol na červený koberec. To máš tak, jak tu máš nejakú moderátorku v TV Nova, ja neviem, ja žiadnu nepoznám, ani na žiadnu konkrétne nemyslím, Filip možno bude nejaký z vás poznať, ale v podstate to je prípad len toho, keď si tu nejaká moderátorka proste odfajčí tú kariéru, že sa nejak dostane do TV Novej, potom tam, to je Kamala. Ona nie je inteligentná, ona nie je múdra, ona to nejak neštudovala, si nejak, to je len, to bola len od jedného k druhému, tak a pomaly. A mne o tom vral ešte jeden typek, si pamätám, som bol raz, 3 roky dozadu, bola v Newport Beach taký zraz takých tých luxusných superšport, tam bol taký starý typek z F40, on tam vraval, že s Jelenom sa pozná, vtedy mi dohadoval, že keď chcem, ma dostane Glenovi do garáže a tak. A on hovoril, ty bol Kamala, že to je proste, vieš, starý typek, že on to ako mal vtedy osledované. Hovoril, že to je len prostitútka, ona nič nikdy nebola. A v podstate to je to, čo ona je. To je len obyčajná hlúpe dievča, čo bolo. Sa len motala niekde okolo, bola frajerka toho, potom toho a tak skrz to nejak bola v tých politických kruhoch a potom sa tam začala niečo tak akože angažovať, no a ona je... Ty budeš určite vedieť, jaký ona je pôvodu, pretože ona tvrdila jednu dobu, že bola ten pôvod je ďalší, vieš, že ju tam profiluje, akože ona je akože... Je narozená ve státech vôbec?
ona má akože, korene je Jamajka a Južná India. Ale ona doteraz vždy sa všade prezentovala ako juhoázijčanka. Čiže zrazu je ona černoška, reprezentuje tú komunitu. Hej, že to je také, keď mi to vyhovuje, zrazu je. Identifikuje sa ako hej. A zaujímavá vec je napríklad, že nikto nemá rád nikto, ani média, ani tie liberálne médiá, ani nikto, lebo ona nič dobre neurobila za to teraz, čo bola ako vice-prezident. V momente teraz, jak sa jej kandidatúra ohlásila, ak Biden odstúpil, všetci otočili kabaty hneď. Na Google budeš mať teraz problém nájsť akúkoľvek zlú správu oni, ale aj z minulosti. Nenájdeš jeden článok, všetko to zmazali, všetko je preč. A zrazu ona je nádej. Toto je tá tretia svetová vojna. Informácie. Google zrazu urobil čistku. Kamala teraz tam chodí a sa tvári, samozrejme väčšina to nevie, no ale je určité percento ľudí, určitá demografia, na ktorú to pasuje, ale ja si nemyslím v tomto, lebo všetko vo svete sa deje v takých cykloch. 10-20 ročných, hej. Napríklad, čo si rozprával o tom, že ak tí ľudia sú šťastní, tie mladé liberálky nejaké a také, že o tom boli 70. roky hippisáci. To bolo to isté, že oni boli úplne super, potom sa to zase zmenilo, 10 rokov teraz zmena, potom 10 rokov je zase nejaký iný režim, alebo respektíve to nastavenie celej tej verejnosti a potom zase 10 rokov trvá nejaký chaos, zmena a zase sa to preklopí, hej, že ono to ide zľava doprava, Trump je celoživotný demokrat. On bol vždycky demokrat, kde všetci mali radi. Až do momentu, kedy začal kandidovať a on vlastne iba kvôli, veľa... Ty dnes sleduješ český média, ale já byl vždycky velmi oblíbený a v momentě, kdy jsem začal někam kandidovat, kdybys viděl, co tady píšou o mně, 4 titulky za týden na Seznamu, že mám na chatě na černo něco postavený, že radím lidem, ať pijou savo. Pre čiernych? Tak. Víš, jakože úplně ty média vlastně, pokud začneš jako říkat realitu a začneš jít proti tomu zelenému progresivistickému proudu, tak oni ti začnou systematicky likvidovat a ta druhá strana má absolutní preferenci ve všem. Absolutní. Takže je to hodně specifický a máš pravdu, že ono se to otočí, určitě se to otočí stejně jako ty 60. léta se pak rýmujou, já nevím, s 90. a vlastně jak se to jako celý vždycky vymění, ale problém je, že tady u toho jim se daří absolutně likvidovat jako průmysl v západních částech světa. Daří se jim nebojovat, nebo daří se jim získávat vliv čínského kapitálu, ty určitě jako ty to víš líp než já. Tak ale to tiež bolo také, zober, čo sa tu dialo po páde socializmu. Tuneloval sa hlavne ten východný blok, krížom krážom, tie 90-ky, celé Rusko sa rozkradlo, sa rozpádli všetky fabriky, Česko, Slovensko, všetko, čo boli tie najväčšie, všetko to proste sa len tunelovalo, rozkrádalo, A celé to upadlo, lebo proste nikto vôbec nemyslel na to, tam každý len chcel vojsť do továrne a všetko rozpredať, vyrabovať. A teraz sa to pomaly zase ako keby spätne nejak... Já nevím, no. Nevidím to moc dobře. Jako nevidím to moc dobře s Evropou. Ale vieš, čo chcem povedať, že všetko to je v takých, akože... Ja nesom zastanca týchto vecí, ale hovorím, že ja skôr to hovorím preto, lebo ja v tomto vidím tú nádej. Že ono... No proste takto to je. Ľudia, väčšina sú hlúpi, sú oportunisti, väčšina ľudí vždycky proste to, čo bude na stole, to si ľudia budú chcieť vziať a nebudú veľmi myslieť na okolnosti. A to je tiež také, jak si dal príklad tých mladých dievčat, nejakých superliberálnych, oni si nevidia za špičku nosa. Jednoducho toto, čo im tu dáš pred nich, oni si myslia, že toto je ten celý svet a poďme ho zachrániť. Jo, jenomže potom... Akorát, že jediný problém je to, že tie sociálne siete, internet a tieto veci tomu ako keby dali taký megafón tým veľmi malým skupinkám a ono sa zdá, že to je väčší problém, než reálne je. A ja napríklad ti vrajím, ja som bol v šoku, keď som nejaký nový Instagram profil zakladal
skúsiť otvoriť len tak na novo, z ničoho, proste Instagram prvý, že si založiť profil od ničoho. Tak to, čo ti ten Instagram ponúka sám, a to je masaker to ty nevieš, alebo ty máš nejaké algoritmy, čo ti ponúkajú už to, čo máš rád, auta, ženské, hocičo, politiku a budúcnosť sveta, ale ak si to len tak na nulu otvoríš, tak tam máš samé tlusté, ženské väčšinou, tmavé, v duhových oblečeniach. A to, čo je ťa normálne, že krmi, to je tá realita digitálna, to je to fundamentálne nastavenie. No, jasne. A to je to, čo tým deťom a mladým netlačí do hlavy. Souhlasím s tím, zase na druhou stranu, díky sociálním sítím máme možnost diktovat, vyprávět. No tak aj Trump bol zvolený vďaka... Já taky, jako v malém, ale jednoznačně to pomohlo, protože kdyby lidi mě znali pouze z mainstreamových médií, tak si řeknu, že jsem byl zebu. Že vlastně ono to tak extrémně, ty mainstreamové média, ti novináři dostali pocit bohorovnosti stejně jako ti europoslanci. A oni se chovají jako, my jsme jak v mediokracii, no. Oni mají pocit, že ovládají, že můžou ovládat svět a díky těm sociálním sítím, ale je možnost to zvrátit. Proto samozřejmě se Evropská unie teď snaží vyhrožovat Muskovi, že nesmí mít na Twitteru svobodu slova. Vy teraz oni mali interview Trumpa Musk a akurát Elon o tom rozprával, že mu z Európskej únie prišiel list, O jeden takovej tam že, od nás, že nesmie vlastne to streamovať, nesmie sa to udiať a celkovo blabla. On sa na tým smial, ale ako vravel, že ani tu z Ameriky nič, ale z Európskej únie, že mi prišiel dopis. Ale to je to, co jsem ti říkal o té bohorovnosti v tom Europarlamentu. A hlavne, jak si niekto môže mysleť niekde v Europarlamente sedieť a poslať najbohatšiemu človeku, čo posiela rakety so svojimi autami do... Vieš, a že on z jakej pozície, že mu... Ale to jsem ti popisoval. Že takhle tohle si myslí v Evropské unii na té evropské politické úrovni všichni, že oni jsou jak Ludvík 14. a že my dáme nějakou rezoluci a druhý den si velký si v Pekingu přečte a bude se podle ní řídit. Jako. Prostě oni si myslí, že fakt budou diktovat Elon Muskovi, jako co má, nemá dělat a že se nemá bavit s Trumpem. Ale problém je, že tady vzniká něco, co se jmenuje DCA, Digital Services Act, a to je věc, která má ovlivňovat projevy jakoby a svobodu slova a všechno, co se bude dávat a nebude dávat na internet. To také už nie v Írsku niekde, že už to schválili alebo niečo. To je jako v celé EU, to bude platný. Ale niečo také myslím, že je aktívne v Írsku niekde. Pro všechny firmy, které mají nad 45 milionů uživatelů, jestli se nepletu, to znamená eBay, Google, Twitter a tak dále, Facebook a všechno se to bude muset řídit tady tím Digital Services Act. Nie v Amerike, to môžu urobiť nejaké nariadenie pre Európsku úniu. No ale... Tak ale tu ten Twitter je tak nie ešte taká populárna. No ale jako máš tady 450 milionů lidí, jako, je to velký trh. Prostě je to velký trh. V Brazílii to robili tiež, ja myslím, že Muska kvôli tomu odvolal a vyhral súd, ak sa nemýlim. Ale jasně, ale když prostě příště začne platit pravidlo, že ten soud nevyhraje, tak je to prostě průšvih. A jako v Americe tam ta situace bude podle toho, jestli bude Kamala nebo já doufám, že Donald Trump. Ale bojím se, že ne. A tady ta situace bohužel tím, co vytváříme v Evropském parlamentu, se trošku zlepšilo. V tomto momente on má extrémny náskok. Taký, čo ani nikto, ja neviem, preto sa pýtam, že či akože iné informácie k tebe sa dostali, lebo tam on je, tam proste už málo stretneš ľudí, čo vôbec si myslia, že on to nevyhrá. To nehovorím ani o tom, koľko dotácií on dostáva stále. Zo všade peniazy, všetkého, hej, že Kamala teraz to zase tak, kde bolo, má AI dorábalo ľudí, čo postovali, že by to vyzeralo, že tam má viac ľudí, než reálne tam má a neviem čo, ale ono... Tam ide o to, že jediné, o čom sa rozpráva, je tým, že sa pokúsilo o atentát, aby sa to nezopakovalo, lebo práve tie atentáty začnú zase a budú pokračovať, čím budeme bližšie. Ale z českých médií máš pocit, že krom toho, že máš pocit, že Ukrajina
absolutně poráží Rusko. Napríklad ešte jedna vec, Ukrajina, ten konflikt na Ukrajine už neexistuje v Amerike. V Rusku prej taky ne dokonce. Tam absolútne o tom nevieš nič. A tady je to vlastně hlavní zpráva. No? A v Rusku, když si pustíš ruský zprávy, tak je to prostě 11. zpráva, malinká, krátká a nikoho to jakoby nezajímá, protože pro jejich propagandu není dobrý. A ve Spojených státech taky se o tom nemluví. A v jiných evropských zemích se to taky hodně liší a u nás v České republice je to prostě úplně nejzásadnější téma a máš pocit, že Ukrajina absolutně s přehledem vyhrává nad Ruskem, jo? Což ale tam sa už o tom nerozprával, v Amerike už sa vôbec o tom konflikte, tam sa väčšie rieši Izrael a Irán. A když se podíváš na americké volby prezidentský, tak máš pocit, že Kamala už vyhrála a že Trump je úplně v háji a v tragédii. Takhle to působí z českých médií, když si přečteš za poslední týden český média, tak normálně uvidíš Kamalu už jako prezident. Takže já doufám, já ti důvěřuji, že máš pravdu a budeme se modlit, aby Donaldík prostě vyhrál. On musí vyhrať. Když ne, tak si to nevím představit, protože Biden, pařížské umluvy jsou vlastně Green Deal. Proč máme 2,5 tonovou M5? To jsou pařížské umluvy, ke kterým neprozřetelně v roce 2014-15 se zavázalo asi 190 zemí. Ale ty zase budeš na to z tej Ameriky, ja hovorím o tom, ty vieš, koľko ilegálnych emigrantov prišlo cez južnú hranicu do Ameriky za posledné 3 roky? X miliónov, neviem. 30 miliónov? No, vím. Ty vieš, koľko to je ľudí? 30 miliónov? Všichni budou volit Kamalu, oni to zařídějí. Ale já jenom co chci říct, proč si myslím, že ta Kamala má velkou šanci. Protože prostě ten Green Deal, ty pařížské úmluvy jsou extrémně tlačený nějakýma silama. A Biden první, co udělal, že to přijal, protože to Trump zrušil. V 2014-15 se k tomu zavázali Spojené státy, k pařížským úmluvám, to je mezinárodní Green Deal. Trump udělal to, že to zrušil a Biden, když se stal prezidentem, tak během 2 hodin bylo první, co udělal, tak k tomu znovu přistoupil. Takže oni nemůžou dovolit, že by jim to ten Trump, oni ho podle mě, pokud by to vyhrál, nebo to tak já se vím, že ho zastřelil opravdu. Protože vlastně tady jde o mezinárodní Green Deal, který oni... Veď, ale oni ho už opravdu chceli zastreliť. No já vím, no. Ty vieš o tom, že v ten deň, keď on mal tú realita, tak v ten deň tam bola tiež Bidenová žena. To neviem. Joe Biden. Aha. Ona, tým, že je Bidenová žena, takisto má ochranu Secret Service. Jasne. V ten deň ona mala 3-krát toľko ochranky, než by mal Trump. Ak by tam ona nebola, tak on má tých ľudí. Ďalšia vec. Videl si niekedy doteraz do tohto atentátu ženy behať ako Secret Service niekde okolo nejakého prezidenta alebo niekoho? To je záměr kvůli vyváženosti. Ale počkaj, dobre. No, ale jak to, že ona nemala žiadne ženy vo svojom týme v ten deň? Jo, to je zvláštne. No. A ona nie je kandidát na prezidenta. Mala 3-krát toľko ľudí a nemala tam ani jednu ženu. To je zajímavý. To je náhoda. Ten deň. Nikto doteraz nevysvetlil, kde tam bol rebrík. Lebo ten typek vyšiel na strechu po rebríku. Kto tam dal ten rebrík? Ty ho vidíš tam chodiť, pobehovať nie na pár kamerách, záberoch, ho vidíš asi hodinu predtým, jak strieľal, jak tam chodí. Nemáš žiaden rebrík nikde na pleci. Tá budova, z ktorej strieľal, vieš, kto v tej budove sídlil? Policajti. Oni tam mali stanovisko policajti lokálne. Presne v tej budove, z ktorej strechy on strieľal. Jak? No prostě budeme mít 2,5 tonový M5 všude. Čo chcem tým povedať, že ono to je veľmi zvláštne všetko. Samozrejme dá sa očakávať, že Trump asi nejak posilil tú svoju osobnú ochranu, po tomto, čo sa stalo, takže bude to oveľa tečie, oni hovoria, že teraz sa bude začínať s nejakými bombami takými, že na to máš nejaké procesy tajných služieb, že ak nevidie takáto forma atentátu, tak potom toto sú tie ďalšie a ďalšie spôsoby, otravy, bomby a neviem čo všetko, ale proste je to masaker. A preto sa pýtam, sa Richarda pýtal, lebo neviem do akej veľkej miery, to je veľká vec a tu v médiách sa to riešilo, lebo to je masaker.
To je... Ja som bol vo fitku, v šatni idem s typkom, s kamošom mojim, čo tam niečo rieši v Porsche, lenže my tam máme telku v tom našom súkromnom a fónom. A on mi vraví, že ty vole, že sledujú, že strelajú nám na prezidenta. On sa nám videl, jak skočil dole, tak tu a sa nekúkaš na to, ty vole, čo sa stalo vlastne. Vieš, že úplne srdce mi tak zastavilo aj všetkým tam, keď si tak uvedem, že ty vole, že ty by ho fakt, že trafili. Že ty ale ty si uvedom len to, ty by si mal na kamere nahrané live, jak on takto stojí a hlava mu vybuchne jak melón. Pred všetkými navždy. To není jak Kennedyho, keď zastrelili v 60. neviem koľkom, že to boli nejaké rozmazané kamery, tu by si to mal v najvyššej obrazovej kvalite, jak je mu úplne takto hlava exploduje pred všetkými, to je... Akože to je masaker. No. To je masaker, čo sa stalo a ľudia si asi neuvedomujú, do akej... Čo za tým je? Ďalšie veci... Inaugurace, tak doufám, že pojedem na inauguraci Trumpa. No. Vieš, a to zase ja nechcem... Vieš, ako sa niekto do takej blízkosti dostane? So zbraňou, so všetkým. Je toľko nezodpovedaných otázok. Na druhý deň, či kedy tam FBI agenti takto s hadicou vody tú strechu splavovali. Povedz mi, kde, aký si videl, keď sa nehodá a dvoch aut stane na semafore, tak zachovávaš nejaký perimeter, dôkazy. Tu máš jednu z najväčších vecí a oni to tam s hadicou striekajú strechu. A to sú všetko veci, teraz si môžete vygoogliť, dajte si tam nejaký agent warhousing do Google a vám to vyskočí. To sú veci, čo sa udiali. Vidíš to niekde niekomu hovoriť? Čo to sú za ako... No, tak žijeme ve zvrácené době a nejhorší je, že plno lidí to tady v České republice to plno lidí zlehčovalo, zesměšňovalo, i média to zlehčovali, stejně jako na Slovensku zlehčovali atentát na Fica. A je to prostě jako strašně brutální, že se tohle děje a že vlastně ta demokratická, liberální, ti lepší lidi, že jim to vlastně přijde normální, no? Že ti to vlastně jako Ty si sa pozrieš na to takto. Akú ochránku má napríklad Putin, keď sa hýbe z miesta na miesto? Akú má čínsky prezident? Si zober títo ľudia, keď toto vidieš, také niečo udeje, čo oni si o tom musia, to musí byť úplne, že nasmiech, že ty vole, toto tu. Je to nasmiech. Ještě hodně tady běhá, jak ta šéfka, jeho ochránky, jak neuměla dát ani pistoli do pouzdra zpátky. To tady běhá brutálne. To nebola šéfka, ako bol to iba jeden člen, ale však si videl, že no presne, že nevedela, že to... Neviem, to je úplne ako... Kvůli genderový vyváženosti tam je prostě buchta, co neumí strčiť pistoli do pouzdra. Ale ono to... Lenže prečo doteraz nikde si nevidel žiadnu ženu, ale práve v deň, keď jeho trafili, zrazu tam vidí ženské pobehovať ako kurčata bez hlav. Mi to vysvetlí. Rozumieš, čo tým chcem povedať? Jedna vec je náhoda, sa môže stať. Už dve veci naraz nemôžu byť náhoda. To proste z toho, jak funguje vesmír a nejaká pravdepodobnosť, to už nie je reálne. Vieš? A keď sa na to pozrieš trochu, máš zase videa, tie audiozáznamy kadejaké. Tam sa strieľalo z iných typov zbraní. Teraz je veľa videí o tom, zase neviem, či tam byly různý zvuky. O rýchlosti tej strelby. No. Robí, že tam dať 5 striel za pod sekundu. Ja neviem, myslím, že tam narátali, že ten posledných tých 5 striel, čo bolo ako strely na Trumpa od toho typka pôvodne, od toho 20-ročného chlapca, ktorý bol rok členom nejakého lokálneho gangklubu, tak myslím, že zmerali rýchlosť, že bolo vystrelených, ja neviem, že za 0,76 sekundy, alebo taká nejaká bola rýchlosť. Rekord holder svetový je 0,56. Nejakí elitní snajperi, najväčší, to sa pozrieš na barety zelené, na nejaké úplne tí najlepší na svete, horko ťažko sa dostanú pod sekundu. A to, keď sa dostaneš pod sekundu, tak to je aj tak, že to ani sa nesnažíš akože reálne trafiť cieľ, to je len o tom, že či vieš tak rýchlo tú spúšť akože tlačiť, hej. A tuto máš odmerané normálne na kamere všade, že to bolo 0,7 niečo.
A tvrdia, že to bol tento 20-ročný chlapec. Ďalšia vec, neviem, či o tom vieš, alebo ste registrovali, keď prišli do jeho domu, toho chlapca, kde žil, tak ten dom bol vyčistený, že tam nebola jedna smietka nikde, v šuflíkoch ani príbory neboli, všetky poháre čisté, nič v umývačke, nič v umývadle. To bolo, ako by si prišiel na upradanú hotelovú izbu. A nikde sa o tom nič nepíše. No, vieš, to je... Žijeme ve zvláštní době. No. Vieš, a tu sú len veci, čo... To nie sú, že ty si tu vymýšľaš, že možno to mohlo byť tak. Tu sa teraz len bavíme reálne o veciach, ktoré sú a prečo sa nikto na to nejak... Vieš, akože mňa fascinuje to, že jak rýchlo sa o to posúva, akože ďalej samozrejme sme v dobe, že vieš, aj ten Trump samotný nemôže nejak, a jeho tým sa veľmi zamýšľať nad tým, že ty vole, kto bol za tým a jak. Lebo vieš, nám ide ďalej kampaň a my proste, vieš, život ide ďalej. Ale sem tam niekto sa v Senáte na to opýta, tá šéfka toho SS, Secret Service, zaujímavé, že sú to SS-áci tiež. SS bola Hitlerová nejaká dnes. Já to nemůžu, počkej, já to nemůžu vůbec komentovat. Super Sport, Bugatti EB, SS. Bude sa to strihať? Mělo by. Ne, ale fakt, akože toto sú neskutočné akože veci a to, ja som na tým akože až fakt tak to zle to tak sedelo vo mne. A idea to, že by si mal takéto niečo na kamere a že vlastne ak by to úplne zmenil. A preto napríklad Elon Musk nikdy nebolo oficiálne nejak pre Trumpa. Ten deň, jak sa to stalo, on má moju 100% plnú podporu, lebo to je niečo neakceptovateľné. Tady zemřel ve Francii Alain Delon dnes, když to natáčíme. A taky, jo, prostě média mluví o tom, že zemřel Alain Delon. A neříkají už ale, co za něm bylo. Že v roce 2019 20 000 liberálů, především amerických herců, umělců, tak podepisovali, aby on nedostal v Cannes cenu. Protože on předtím velmi silně podporoval vlastně takovou tu stranu, s kterou já jsem ve frakci, takovou tu francouzskou stranu, která je proti migraci, proti Green Deal a proti těm věcem. A on vlastně se už před dávnou dobou vyjadřoval, nebo někdy v roce 2018, když mu bylo 82 let, tak řekl, že mu na zvracení z téhle doby a vlastně podporoval ty politické síly, které jsou podobně jako Trumpova, jsou vlastně jakoby proti Green Deal, proti migraci, jsou proti multikulturní Evropě. Proti nějaký globalizaci a viac zachování. Je vlastně konzervativnější, to znamená, není rasista, není xenofob a tak dále, ale prostě je to člověk, který si nepředstavuje, že je dobrý, aby 500 milionů lidí z Afriky přišlo do Evropy, který si prostě nepředstavuje, že je 300 pohlaví, ale věří, že jsou 2 pohlaví. A za tohleto ten člověk se začal stávat lovnou zvěří a dokonce mám pocit, že i si zajistil švýcarské občanství ke konci života a tak dále. Takže opravdu jako žijeme v brutální době a ty média teď o tom vůbec nemluví a mluví jenom o tom, že zemřel herec a tak dále, ale to, že na něj dělali ten mediální lynč a ten lynč těch jako progresivistů, tak to o tom se nemluví, protože byl příliš populární. Stejně jako Jean-Paul Belmondo byl velmi populární, tak o názorech těch lidí. Ale podri sa, to je to isté, keď by náhodou sa stalo, vieš, že toho Trumpa trafí, tak ver tomu, Kamala, Biden by boli tí prví, ktorí by horko ťažko hovorili, ako nám je ľúto. Donald nebol až taký zlý, bol dobrý človek. Oni by akože tá retorika by bola veľmi krásna. Vieš, milá, solidárna. A ešte, čo by povedali, aké to je hrozné, že sa také niečo vôbec udialo a my musíme posíliť ochranu politikov a všetkých a my musíme zakázať zbranie a také, vieš, lebo oni by toto použili presne. To sa používa na zákaz zbraní nejvíc. Presne. No, že, a vidíš, týždeň mal pokoj ako keby, rozmýšľali, čo ďalej, plán nám nevyšiel. Biden na chvíľu bol 4 dní nezvestný, až sa o ňom rozprávalo, že už umrel a že má dvojníka, neviem čo. A zrazu
Kamala naskočil a Google sa vyčistil a je tu nový spasitel. A na Bidenovi bylo vidět, jak ožil, že mu spadl kámen ze srdce. Ona ta kampaně je extrémně náročná a já si myslím, že on fakt věděl, že na to nemá a že prostě v té fázi života, v který je a v tom zdravotním stavu, v kterým je, tak mu tím jako opravdu hodně pomohlo. Ja už neviem, do akej miery, vieš, to tam sa dá reálne veriť čomukoľvek, vieš. V 80. rokoch už CIA malo schopnosť také masky dať na ksichty ľuďom a také, že proste to nespoznáš, hej, a to je 40 rokov dozadu. Sa pozri, jak sa technológie posunuli za 40 rokov. Sa pozri na auta z 80 rokov a na moderné auta, vieš. No tam sa to posunulo. Čiže tu už ani nevieš, vieš, ak tam boli nejaké tie videá, kde ten Biden akože vyšiel po tých 3 dňoch a zrazu ty vole je o 10 cm vyšší než všetci ostatní. Vieš, a také, že to je, to už, my sme v takej veľmi divnej dobe, že fakt už človek nevie, čomu môže veriť, vieš, lebo presne to všetko o tých informáciách, že ty ani nevieš. Že toto všetko pred tebou je, ale nie, lebo niekto to neukáže, alebo to ukáže príliš veľa, vieš, a to je, že už len tie idei toho, že takto nejak by sa mohli viesť vojny, to bolo 40 rokov dozadu. My už teraz, to sci-fi už teraz je reálne, vieš. Toto, čo si 20-30 rokov dozadu videl vo filmoch, my v tom sme teraz práve. Je tohle vlastně Sovětský svaz za Andropova, který byl zároveň šéf jakoby Sovětského svazu a zároveň šéf KGB, tak ten vlastně jako vymýšlel tady tuhletu jako hybridní válku a informační válku. No. A podporování různých... No jak ty musíš morálku zničiť. No, přesně. Lebo ty keď zničíš morálku, tak vlastne zrušíš dobré a zlé. No a oni, správne a nesprávne. Sověti věděli v té době, že nemůžou poškodit nebo nemůžou konkurovat Spojeným státům ekonomicky a vojensky. Ale musíš zničiť zvnútra. Tak. A to je to isté, čo napríklad drogy. Zničíš spodnú hranicu a Číňania tam posielo fentanyl v plnom prúde a prisťahovalcov a ty tým vlastne tú rasu akože poškodíš dlhodobo a takisto proste zabíjaš tam ľudí, vieš. A ja keď teraz sa kúpeš na to LA, sranda, keď teraz nedávno som si pustil starého Blade Runnera a tam žil Los Angeles v takom roku 2040, neviem čo. A vlastne si potom tak povieš, ty vole, no... Demolition Man, znáš? Hej, vieš, a presne asi povieš, ty vole, že my sme teraz v tom roku, si povieš, ako vieš, oni všetko v tých starých sci-fi filmoch, všetko to bolo také, že čierne, hej, lebo keď sa pozrie na Sudcu Dredd, vieš Sudca Dredd so Stallonem z 95. Ne, neznám. A Demolition Man... Tak si pozri ten film, Sudca Dredd, lebo on je policajt v tom filme, akože ten z budúcnosti a jazdí na takom brutálnom bajku veľkom, čo má počítajče, kapsne zbrane, všetko, no proste, keď sa pozrieš teraz, jak vyzerá taký policajt na ceste v LA, tak vyzerá veľmi podobne, proste má takýto nejaký veľký bajk so všetkým, počítajče, kadečo. V tom filme takisto tam nejaké roboty sem tam idú, čo niečo ponúkajú, tak ako veľej je už bežné, že tam tie roboty delivery ti robia, všade na takých 4 kolečkách, tak na teba žmurka a proste má ešte aj meno napísané digitálne a proste ide zastaviť, daj ti prednosť, obíde ťa a to tam bežne takto už jazdia všade. Akurát, že vo všetkých tých sci-fi filmoch z budúcnosti stále to bolo všetko temné. Obloha bola vždy temná, všetko, aj Blade Runner bolo temné, hej, záber, toto je Los Angeles a všetko je také čierne, no tak ako čierna obloha nie je, vieš, stále tam máš slnko, všetko. Demolition Man nebyla temná obloha, ale taky je to extrémně podobný, to je ten dnešní evropský model, to je Demolition Man. Tam opravdu je, už zase prostý slova, tam dostane jako kúzaku. No a čo tým chcem povedať, že tie veci, ktoré sa nám môžu zdať ako sci-fi, že tu rozprávaš o niečom, že niekto môže mať nejakú masku a niekto iný, že by, to je kokotina, lebo ja by som ho spoznal, vieš, ak by to bol na kameru. No my žijeme v takej dobe, že nespoznal. Ale také máš deepfake, že jo, prostě. No to tiež, ale tak to ešte do určitej miery, že oni využívajú všetko. Ty si musíš uvedomiť, že tí, ktorí sú takto, že idú úplne všetko, čo máme. Však deepfake bol, však teraz napríklad bola nejaká, myslím, že Joe Rogan aj žaluje
nejaké médiá za to, že oni dali video von, jak on o Kamale rozprával a oni ho z jeho podcastu ako zobral, hovoril o Kamale s nejakým hosťom, ale oni to prestrihali tak, že ona je naša jediná nádej a tá najlepšia a to pritom on povedal o mnoho viac, ja keď my robíme videa a oni to len proste prestrihali a normálne neviem, či MSNBC alebo kto to normálne pustil von na pár hodín, potom to stiahli, ale už to je von, zase to si môžete všetci nájsť, vygoogliť. A musíme letět. tam my letíme celý čas, ja som len zvedavý, aké bude audio, lebo tam dosť brutálne tá voda tečie v pozadí celý čas. My tady máme fontán. My sme pod vodou. Jsme Akvárium. 1000 mil pod vodou. Takže bez toho, aby sme sa zakoktávali, vlastne začali sme vo Filipovej garáži, skončili u politiky, ale tak to je presne Filipov život, autá politika. Sem tam žení, ale to len preto, lebo si hľadá tú správnu partnerku na život, ktorá mu porodí jeho potomkov, pretože tu sa s tou garážou vlastne, ty nemáš v pláne nič predávať. Do vesmíru, celá, teď jsme pod vodou. Niekto to zdedí eventuálne, alebo... Teď jsme pod mořem a potom vlastně s tím celým jakoby vzlétneme do kosmu. A já na nekonečném kosmodromu tady spočinu a budu. No ale raz eventuálne chceš, aby tu zbierku niekto zdedil? Alebo... Ne, to poletíte len tohle celý se mnou. Navždy? Navždy. Takže toto je tvoja truhla vlastne. Ano, tohle je moje truhla. Odletíš a tu už... Takhle. Tak hranatá lepka. Ano. Kostičky v kosmu. V kozmu. Takže boli sme vo Filipovej garáži, hashtag hlava jak digestor a nejaké slova na záver. Kupte si knihu samozrejme, protože o těch autech dneska jsme nedokázali to úplně popsat, jak jsem k ním jakoby myšlenkově dospěl, protože ono to je fakt složitý, ale v té knize to je. A myslím, že občas tady něco spolu natočíme, nebo jinde. A hlavně taky pojedeme asi do té Ameriky spolu. Myslím si, že v lednu má být inaugurace amerického prezidenta, pokud to bude Donald Trump, tak si myslím, že bych tam asi teoreticky jel. Že bych možná i teoreticky jsem tam mohl být, dokonce nevím. Mal by si tam být. Měl bych tam být pozván určitě. A pokud to nebude Donald Trump, tak pouze natočíme nějaký dost zvrhlý videa v Los Angeles. Ale si rozumíš, on to musí vyhrať? Že od toho závisí do veľkej miery, akým smerom sa bude Ne, všechno na tom závisí, ale já prostě se obávám, že to je všechno vymyšlený tak, že je to připravovaný, takže i ta Kamala, všechno Samozrejme, že je tmavá, je to žena, prostě to jsou extrémní výhody. Jo. Ale tí ľudia už, to je jak s covidom. Covid bol, už niekto bolo, jak to bolo, vieme, že veľa vecí nebolo tak, jak to bolo prezentované. Ako potom už skončil a sa to celá tá hysteria nejak ukľudnila, oni to chceli potom o ten ďalší rok zase nakopnúť. Ja si presne pamätám, v ktorom roku tak celkovo ten COVID, ako sa uvoľnil, 21, 22, 21? Viem, že o ten rok to šlo, tam bol ten, jak október začal, trošku sa ochladilo zase správy, toto aj sa to nechytilo, lebo tí ľudia, tak jak sú zvieratá zvyku, alebo tvorí zvyku, tak takisto to je, jak tie zvieratá, raz sa popali, že už tam tú ruku druhýkrát nedáš len tak ľahko, hej? A ja si myslím, že už toľko sa tých vecí udialo, že už sa to zase preklenulo, už to ako keby ani že preklenulo, lebo tá masa, ktorá bola za Biden, tá superliberálna, tí, ktorých nepresvedčí, že oni tam sú. Ale už sa toľko tých vecí udialo, že to ako keby prebudilo tých ľudí a tú vrstvu ľudí, alebo skupinu, ktorá ako keby stále veci ignorovala. Hej. A stále ľudí, ktorí sú tak dobre na tom, že sa ich to až tak netýka, nech sa deje, čo sa deje, ale tie veci už tak ďaleko zašli, že už, aj keď sa ťa to nijak netýka ekonomicky, tak už sa to nedá ignorovať. Už sa toľko vecí udialo a ja myslím, že tam my už sme, že už to toľko ľudí prebudilo a
prehodil na tú druhú stranu, že samozrejme oni budú robiť všetko. Aj všetkým, čo môžu oficiálne, neoficiálne, aj ako oni vedia manipulovať s hlasmi, s voľbami, ale už to je tak ďaleko, že tam už sa to teda ja v tom aspoň verím, že, lebo čo sa týka tej Kamaly, ona to nemá nijak pozitívne ako. Musíme to ukončit, protože já musím za panem prezidentem na večeři, ale můžu ti říct, že ze všech vážných diskuzí o tomhletom, tak si jediný, kdo říká, že Trump vyhraje, protože my poslední týden jsme všichni přesvědčení, že to prostě bohužel oni udělají cokoliv, aby nevyhrál, a že to je připravené a vymyšlené. Na druhou stranu si žiješ ve státech, my ne, vidíš tu realitu okolo sebe, takže my se budeme modlit, aby jsme pravdu, ty a ne my. Ta realita je taká, že on... Já ještě před pár týdny jsem věřil, absolutně, ale prostě nějak jsem začal být, že já jsem byl v Evropském parlamentu, opět vyhrála volby Ursula von der Leyen a já jsem chvilku myslel, že normálně jako, že to nedá. Tam byla demokracie typu Ursula von der Leyen, ano, ne. A já jsem byl skrutátor, protože jsem počítal všechny ty hlasy dokonce, dohlížel jsem na to a minule před 5 lety ona vyhrála o 10 hlasů. Tam 720 europoslanců teď a vyhrála víc jak 100. Přitom všichni na ní nadávali a že nemá šanci a že se to nemůže opakovat, že máme 2,5 tonový M5 a že máme pocit, že tím ochladíme planetu a prostě, že absolutně likvidace, prostě sociální, ekonomická, průmyslová likvidace Evropy, že ona je za to zodpovědná, ona jako duševně je nástupce Merkel, co udělala s Německem a co udělala vůbec jako s migrační vlnou a s tou pozvánkou a se sociálním systémem, tak ona je ještě horší a na celoevropské úrovni a ona to vyhrála s ještě větším náskokem. My jsme tomu nemohli věřit prostě a najednou to tam bylo a já jsem takhle měl bednu těch hlasů a počítal jsem to a nemohl jsem tomu věřit, takže doufám, že máš pravdu, musíme končit, musím za prezidentem a budeme dělat víc takovýchto povídacích pořadů a myslím si, že následující dny ještě stihneme natočit nějaký auta. Takže ako vždy, zkontrolujte linky v popise, dejte like, kupte na to legendu, sledujte Filip Turek prezident, sledujte Koza Bobkov na Instagramu všude. Kdo to neděláte, tak se s vámi nekamarádíme. A vidíme se v dalším videu. Čau.